Takže vítejte u dnešního videa a v dnešním videu zkusím dát vin v nové sezóně. Takže doufám, že si video užijete. Vstával jsem kvůli tomu ve 4 ráno, abych mohl vyčkat klídu, mohl to natočit. Takže doufám, že si to užijete a jdeme na video. Tady máme nějaký peťoury, ale easy. Pokud ty zůstaly takhle. Ale úplně upgrade venture to není. Třetí. Ještě to minus. Jdem dál. No i laviše tady prostě nic není, jenom na goldy je to možná dobrý. Vy se nalutíte. Nice. Jsem šetkana. Kávek teďka umřu. Úplně to vidím, jak umřu. Zkusíme. Nice. Kámo, proč tady, proč? Kámo, to nechápu, proč tady se mohl mě zabít. Šipot minus. Kámo, to hrozně kope. To hrozně kope. On se to možná nezdá, kope to. Nice, už je to otevřený. Nikdo. Ale... Kámo, to je, tam byly dvě modré čestky. Ne, tři modré čestky a tolik goldů. Ještě ať vykoukne. Koukni. Nice. Minus. Všichni minus. Ten taky nevím, co vymýšlel. Je to docela lehký, ale pár her už jsem prohrál, takže snad je tam. Já tohle je jediný najťák lobby. Jediný najťák. To se zbavím a mám klid. Co myslím? 29. Jo, ale ten dostal solidně osvědován. Máme všechny medailony. Let's go. Tak já doufám, že se vám video líbilo, určitě tady dejte like a odběr, vím, že to nebylo něco zase tak jako speciálního, ale chtěl jsem to natočit. Díky za shlédnutí.